Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Makouška, dneska se u Robloxu, dneska tady zase máme Fluido Facility s Bendou. Čus! A museli jsme se připojit na jiný server, protože mě tam štvali dva lidi, takže už to natáčíme po druhý. Tak. Sakra! Oj, tak rajta. V tom minulém, nebo co jsme zkoušeli natáčet, tak jsme zkoušeli tu bílou místnost a musíme říct, že to je super, ale ztratila jsem se tam já, protože jsem byla beast a jej, tak rajta, prčí! Kdo to podělal? Já tady povídá. Ale! Ty jdeš naproti krásně, tak pojď. Sakra. No nic, zkoušeli jsme tu bílou tu místnost, funguje tak, jak jste přesně psali a já jsem se tam ztratila, takže... A Kat, oni říkali, že funguje jak nějaký teleport, jako teleport, neteleportovali jsme se, ne, no. Je to prostě fakt bludiště, takže můžete to zkusit i vy, ale je tam fakt mraka. Mraka? Hele, já jsem zrovna u toho. Jo. Tak, já mám další holku. Jaj. Tohle si myslím, že bude asi rychlá hra, protože jsme tři dívky a Venda. To chceš jako říct, že to je jako špatný, že tady je Venda. Ne, to ne, to no, ne. Jo. Jenom si myslím, že asi prostě budem kaput. No, já tu třetí ještě musím najít, ale to bude trošku problém. No, já jsem si... Jo, aha, ta třetí stojí na místě. Aha, no takže to máme pohře, ta hra byla tak super a končíme video. Ne, dělám si stranu. Ale šup a je to tam. No, už jsme mrtví. Takhle rychle. Ale Maně, výhra, vyhrál si, jo? Aha, poprvé, ne, jdem se vyhrát si. No nic, tak si chvilku počkáme na další hru. Okej, máme tady další hru, mám zrovna počítač a beast nejsem. Já taky ne, což je škoda. Vidím. A já mám taky počítač, takže super. O, super, já jsem zrovna u toho, u... Ne, že kine, jak jsou ty eskalátory nahoru? Prostě jediná místnost, kde jsou eskalátory. Eskalátory. No, snad to bude teďka lepší. Uvidíme, zase jsme tři proti jakoby jednomu beastovi. Ale není to už Venda. No, je to ta Julinka, koukám. A ona předtím teda ta Julinka, ne. Viděl jsem, jak teda se pohybuje, jakože jeden krok za dvě minuty. Takže to bude trošku asi taky jednoduchá hra, si myslím. Hele, uvidíme. Nebudem jí podceňovat. Dobře. Myslím si, že hraje na mobilu, takhle. Hele, je to možný. Je to možný, ale dívím se, že se sem jako nikdo jiný nenapojil. Jakoby normálně s lidí. Asi to prej nehrajou v tuhle dobu. Nevím. A já mám hotovo. Já ještě kousek. My máme jenom tři počítače už udělaný. Třeba ta Taraša ho udělala. No asi očividně. Ne, já myslím, že jsme měli mít udělat jenom čtyři. Fakt? Já si myslím, že jo. A já mám bísta tady u sebe a stojím. Aha. Tak to je dobrý bíst, no. Takže asi v cajku, takže já utíkám a jdu si hledat nějaký počítač. Najdi ještě jeden, protože já už teďko jeden dělám, tak já potom rovnou najdu dveře a máme to v cajku. Dobře, já opět tohle nesnáším, jak... Já mám počítač. No, super. Já úplně nesnáším tuhle tu mapu, jak tam není vidět. Já vím, že to říkám v každý hře nebo v každém videu, když máme tuhle tu hru. Ale ona to je fakt pravda. On tam vidět není, no. Jaký naprt. No, jaký naprt to je. A jo, počítač mám, jestli jsem to neříkala. Říkala jsem to? Nevím, právě. Už mám polovinu. Super, já ještě ne. Tohle celkem klidná hra, takovouhle bychom mohli mít i tu další. Uvidíme, schválně. Já si myslím, že jo. Takový klidnější díl by nás nezabil. Klidnější díl. Máš něco proti? Ne, nic. A já si myslím, chlapče. Ty už máš taky počítač, co říkal, viď? Během chviličky... Tak asi už budeme hledat pak dveře. Jo, já už jdu pro ně. Tak mám už super, poslední ten tvůj. Já jsem ve tři čtvrtě. Tak, a dveře, mám je hned tady. Tak super. Fire exit mám.
Super, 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 už je pomalu. Otevřít. Otvírám. Je, teďka jsem mačkl klávesnici blbou. Jo. Počkat, tamhle se dostat nemůžu. A... Ježíš, já úplně nesnáším, jak vždycky chodím, jakoby, když najednou už jsou ty dveře otevřený. Je, aha, jdu zrovna se k těm, který jsou dál. Tak jdu vždycky jenom podle těch dveří. A, ty jsi byl na té druhé straně, takže jo, já jdu otvírat. Já už to mám. Vždycky jako kdu na tu tarašu. Jo, Julinka teda fakt asi evidentně hraje teda na mobilu, ta fakt okay, chodí pomalu. A ta druhá? Ta stojí na místě. Aha, tak utíkám. Ej, smůla. Tak si počkáme na další hru. Tak jo, lidi, máme tady další hru. A nejsme ani jeden víc, takže super. Jsem zrovna v místnosti, jsem chtěla říct. V místnosti, jak je ta modrá, růžová. Chápeme se? A tady počítač není, samozřejmě. Já mám jeden, tady jsem teďko jeden chytil. Jsi chytil počítač? Jo. A, dobře. Tak chytej počítač. Já se jdu podívat nahoru, abych tady... O, oh, jo, počítač tady je, tak super. Ne, on je tady u mě. Teďka jsi to zkazil? Jo, on je tady u mě, protože já jsem rychle utek, víš. Oka, oka. Já tady právě Benda to zkazil. Jsem zrovna v té velké místnosti, kam jsou ty schody. On mě tady chytá furt, to háje. Asi smůla. Já ti asi možná pomáhat nebudu, protože asi by mě taky flaknul a tebe bych ani nezachránila. Tak, dobrý, já zdrhám, hele. Okej. Okay. Tak jsem mu! Dobrý, no. Počkej. No jinak lidi určitě můžete napsat do komentářů, jestli chcete další Freedom Facility, anebo třeba jinou hru, co bychom hráli s Vendou společně, takže určitě pište, byť? Jo, třeba jestli chcete třeba Fashion Famous. Budeme mít určitě radost, když něco napíšete. Třeba Fashion Famous, že? No, prostě nějakou, kde můžeme hrát spolu. Třeba toho hodnocení, že? To bylo zajímavé. Ahoj! Já už to budu mít. Já ti pomohl. Ne, ty jsi mi nepomohl, jo, je tady beast. Počkej, zdrhej, zdrhej. Cajku. Dobrý. Aha, tady jsem byla. Nevadí, tak jdu dál. Já jdu za tebou, tak ahoj. Já půjdu sem, počítač tu není, no takže se jdu jinam. Já tu taky počítač nemám. Yeah. No, dobře. Taky jsem tu tam nečekal, že tam uvidím tvůj obličej. Ahoj. Čus. Musel jsi nechat otevřený dveře. Dobře, no. Správnej chlapec. Jo, tohle ten si dělal. Tenhle počítač. No. Že byl v polovině. Buď tenhle nebo jiný, já nevím. Já si myslím, že tenhle ten. No, máme to. Paráda. Šupl a jdem pro další. Jo, je to možný, že tenhle ten jsem dělal, teď nevím. A, počítač. A. Tak, zavřem dveře. Zavři dveře. Tady úplně nesnáším, jak mě tady, jestli si pamatujete, kdo to viděl, tak mě tady Benda chytal. Aha. V těchto těch dvou místností. Vždycky jsem tam na tebe dělal kukuč. Jo. A já tady křičela. A bum. Místo toho, než abys šel hledat nějaký svůj počítač, tak se nesere k nám, chápeš to? Aha. A tak máme to zase rychleji. No to sice jo, ale už jsme mohli mít dva rozdělaný. Dělba práce. Ale počítač. Aj, ale... Dobrý, tak tam nepůjdem. Dobře. Utíkám daleko pryč. Potřebujeme ještě dva, ty v hajzlu. Někam jsem zahla, tak uvidíme. Aha, a zrovna v kině není. Já vím, no já jsem tam už byl. A proč mi to neřek jako? Pardon. No já si myslím. Jo, tady jsme už byli.
Rajta, krajta, sakra. Tak, já jdu dělat rychle počít. No, nedodělám, on není vůbec rozdělaný. Ale já žádný nemůžu najít, takže dělej to, co máš. To tu bude fakt na dlouho, ti řeknu. Myslíš? Jo. Ne, on tady je! Já nemůžu najít žádný počítač. Taraše zase. Máky, on mi chytnul. Smula. Mám jak počítač. Smula? Mám počítač. Máky. On tě zachrání. Máky. Ten Darkoram tě zachrání. Máky. Vážně. Nikdo tu není. A já už utíkám. Posím, posím. A já u tebe. Ne. A kde seš? Strašně daleko. Posím, posím. Kdy tady je u tebe? Já ho nevidím. A dobrý, nemusíš, utíkej. Já právě šla okolo toho. Tady. A měla jsem počítač. Se nevím, kde jsem byla, že jo? Chápu. Nevím. Ne! Už na tebe kašlu. Maki. No, já chci mít počítač. Maki. A? Taraša, nebo jak se jmenovala, jak se odpojila. Dělám počítač. Maki. Dělám počítač. Pamat. Chytil i ta druhýho. To je jako fakt. Jo. Ty vogo. A ty už seš někde? Počkej, já možná mu zdrhnu. Možná... Jo, zdrhnul jsem. Už na tebe kašlu. Cože? Já si chci udělat počítač svůj. Tak si ho udělaj. No, už jsem v polovině skoro. Uh-oh. Víš se zachránit? Ne. Kašleš na něj, jo? Já chci udělat taky svůj počítač. A my ho nezachráníme. To si děláš srandu, on už tady zase! Aha, teď tak já ho poslední počítač Maky. On u něj je. No, já ho musím jít zachránit. A našla jsem počítač. Mně... Maky. Aha. Pomoc. Jo, já jdu zachránit dřív tohodle. To je... Kde, kam tě vede? Je u počítače. No to je super, ale... A on zrhnul. Dej si pozor, Maky. Šel pryč. Dobře. Já bych ráda našla ten svůj počítač. Jo, tam je počítač. Já hejku. Jo, já taky. Už jsme našli 3 počítače. Říká OK. Jsem... Tam byl počítač a on čel radši se mnou. Aha, no, já jsem radši si zavřel dveře, jak jsi mě učila. Ano, já si myslím. Super, máme ho. Paráda. Takže už mám jít hledat dveře? Běž, já už tady dělám poslední. Kde jsou nějaký dveře? Tak jo, mám dveře. OK. No, ještě nemám ani polovinu. My jsme našli počítač. A jsme v polovině, my jsme za polovinu, protože tenhle ten už byl rozdělaný. Jo. Takže ho budeme mít dřív. Budete. Takže vypadním. Sorry, že ti to co? Tak říkám nusně. Ale máme ho. Je. Maky? Ty jsi tokrát zestral. Jo. Otvírám dveře, jsme na druhé straně, Vašku. Aj, tak krajta. Mám počkat? Počkej, já nevím, jestli jsem... Nevím, jestli jsme u sebe nebo ne. Jsou otevřený. Tak já jsem u těch druhých. A otvíráš je? Ne. A proč je otvíráš? Jdu za váma. Aha. My tady čekáme. Dobře. Schválně. Teď už jenom rovně zahnout a jsem u vás. Jo. Čekáme tu na teba. Už jsem tu. Super. Tak super, utekli jsme krásně. Ahoj. Tak jo, jak tak koukám, dám ještě jednu hru nebo ne? Asi ne. OK, tak tady se to asi nechali, necháme takový ty klidné hry. Pro dnešek, takže snad příště budou trošku horší, viď? Jo. Tak se mějte krásně a ahoj! Čus!